Jak je s průběhem závodu ve všestrannosti spokojená pořadatelka Lenka Sekeninová? Tak já si myslím, že letošní závody dopadly velice dobře. V krose nebyly žádné zranění, pád byl jen jeden, takže pro mě je vždycky tento den hrozně důležitý, protože se bojím za ostatní jezdce. A počasí nám vyšlo, bylo teplé, hodně teplé, ale zase lepší, než by nám pršelo tak, jak před 2 rokama, museli jsme překládat ty závody, takže si myslím, že závody dopadly velice dobře. Jak v tom horkém počasí se vám dařilo připravit trať? Nebylo to vůbec jednoduché, protože ta trať je udusaná, tvrdá, takže jsme dali nové nože na kypřič a všechno to projeli a myslím si, že opravdu všichni jezdci byli spokojení. Rakouští jezdci za mnou chodili, slovenští jezdci i naši čeští, že se jim to líbilo. Kvůli horku jste dokonce zkracovali nejnáročnější soutěž o 2 překážky a také ji přesouvali časově na ty dřívější hodiny. Jak hodně to bylo těžké rozhodnutí a jak to účastníci uvítali? Těžké rozhodnutí to nebylo, protože jsme si řekli, že opravdu chceme pomoct těm koním a těm jezdcům, protože cválají hodně dlouho a ve 40 stupních skoro jako cválat je těžké a náročné, takže jezdci to velice přivítali a nebyly s tím vůbec žádné problémy. Takže včera v 9 hodin jsme začali startovat dlouhou hvězdu. Na dlouho si neodpočinete, protože už za pár dnů doslova vás čekají další a možná i mnohem důležitější, nebo zcela určitě důležitější závody světového poháru v dresuře. Tak jak vypadají přihlášky? No, v letošním roce máme k dnešnímu dni 101 přihlášených koní, což je úplně fantastické, jsme hrozně rádi a uvidíme, doufejme, že přijede většina těch jezdců, protože jsou přihlášeni jezdci z 18 zemí. Jedna jezdkyně z Bosny a Hercegoviny, která vlastně nebyla členem ještě FEI, tak je od zítřejšího dne bude členem FEI a zítra by měla poslat přihlášku. Takže my jsme absolutně nadšení a rozhodli jsme se na neděli odvysílat online vysílání přes internet, aby i ostatní, kteří se nemůžou do Brna dostat, aby se mohli koukat na tu parádu, co tady bude. Tak nicméně podívaná to bude velmi lákavá, takže určitě budeme zvát diváky hlavně k tomu, aby přijeli sem osobně se podívat a nejen na neděli, ale i na předešlé dny. Čím si vysvětlujete ten vysoký zájem jezdců a jak velké radosti a nebo naopak problémy to vám přináší při přípravě? Vůbec netuším, je to určitě tím, že je to olympijská kvalifikace, takže vlastně do těch Grand Prix máme zhruba 45 jezdců dohromady. To Grand Prix se dělí na 2 části, na CD i 3 hvězdy, kde vlastně se jede Grand Prix, kvalifikační soutěž pro olympijské hry a potom v sobotu Grand Prix speciál a pak je to World Cup, který se jede v sobotu Grand Prix a v neděli se jedou právě ty volné, velice atraktivní sestavy, kam postupuje nejlepších 15 jezdců, takže určitě uvidíme to top ve všechny 3 dny a těch 15 nejlepších pak ve freestylech. Jak moc právě ta vysoká účast ovlivní časový harmonogram a jak ho budete skládat? Když by náhodou mělo být podobně teplo jako při těchto závodech ve všestrannosti, bude se nějakým způsobem posouvat harmonogram? Tak zaprvé teďka musím dohodnout ještě 2 další rozhodčí mezinárodní, minimálně 3 hvězdový, ne-li 4 hvězdový, protože opravdu bychom to nezvládli a máme velké štěstí, že my máme 2 dresurní obdélníky, vlastně ten hlavní spodní a potom jeden horní, kde bývá opracoviště, takže ten bychom využili pro pony a možná pro juniory uvidíme ještě kolik skutečně jezdců dojede, ale pro pony bychom určitě využili ten horní obdélník. Já si myslím, že budeme začínat v 8 hodin, tak jak nám to povolují pravidla FEI. Nevím, jestli je tam nějaká výjimka, to budeme zjišťovat, ale pevně doufám, že počasí bude hezké a nebude pršet. Jako to je pro nás vždycky to nejdůležitější. Když je horko, tak je horko. Ti jezdci jsou zvyklí v tom jezdit, takže si myslím, že to snad bude v pořádku. Máme zde spoustu ledu, takže můžou ledovat ty koně. Uvidíme. Pojďme ještě diváky pozvat na ty nejzářivější jména mezi přihlášenými účastníky, alespoň některé. No tak určitě nejzářivější jména budou Sidněva, Milčárek, potom je to francouzský jezdec, na které si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, ale je to jezdec, který vyhrál teďka před vlastně 14 dny v Lipici světový pohár nebo kvalifikaci světového poháru, jeho přítelkyně z Estonska, budou zde jezdci z Japonska, jeden jezdec z Jihoafrické republiky, z Portugalska, třeba Portugalsko a Jihoafrickou republiku jsme už jednou zde měli, ale Portugalsko ještě ne, takže uvidíme tu kvalitu těch závodů. Já si myslím, že bude vysoká, protože třeba němečtí poníci jsou velice dobří, kteří sem dorazí. Jenom těch poníků máme 21 pro zajímavost, což je neuvěřitelné. A co čeští jezdci, koho třeba budeme moci vidět v Grand Prix?
Tak v Grand Prix určitě uvidíme Fabricia Sigismondiho, naši současnou jedničku, potom uvidíme Emu Jančářovou s Diplomatem, uvidíme Alenu Zeusovou, Adélu Neumannovou, já hrozně se bojím, abych na někoho nezapomněla, aby nebyli potom na mě naštvaní, uvidíme určitě paní Týcovou, která vlastně poprvé bude startovat na mezinárodních závodech, a paní Kinsky. Pojďme na závěr ještě zmínit, kde najdou zájemci o účast tady mezi diváky podrobné informace o celém programu. O celém programu se budete moct informovat na našich www stránkách www.panskalicha.cz.